Ahoj ženo, vítám tě v další části. Dnes bych ti ráda řekla, jaké si můžeš nakoupit domů přílohy, které se dají připravit rychle. Ráda bych ti teď poradila, jaké si máš domů koupit přílohy, aby si měla jistotu, že máš vždycky z čeho uvařit, že tam máš něco rychlého na přípravu. Protože loupat brambory se nikomu nechce, když spěchá. Tak já moc ráda mám mražený hrášek nebo kukuřici. To jenom orestuju na pánvi a velmi mi to tu přípravu usnadní. Nebo také mám ráda celozrnný kuskus nebo rýžové nudle. Ty se dají jenom zalít horkou vodou, dáš tam sůl a olej a necháš to odstát. Pak mám ráda takové ty úplně hotové přílohy, jako je třeba vařená řepa, už nakoupená v tom igelitu, nebo třeba vícezrná tortila, celozrnné pečivo nebo knekebrot, ten je trvanlivý a můžeš ho mít pořád doma a nestvrdne ti. Taky mám ráda jako rychlou přílohu těstoviny nebo červenou čočku. A to je myslím všechno, co jsem si tak vzpomněla, že se mi nejvíc osvědčilo a mám nejradši. Tak ještě mě napadly noky, ale ty jsou přece jenom trošku těžší. Ale třeba taky je tam můžeš mít. Proč ne, občas si trošku užít. Tak jo, ať se ti daří a jsem ráda, že jsi tady se mnou. Ahoj.